Slyšíme se. Hej, hej, hej. Hej, hej, hej. Jo, už tě slyším, ale z dálky. Už je to trochu lepší, ale furt nic moc. Teď už je to OK. Sníčka, tady něco mrknu jenom. Já jsem skončil již tady, jo. Jaj, ty vole. Přímo u toho vagónu, ty vole. Ta u toho výtahu. To nechceš, to nechceš. Čekaj, mám tady ještě něco mrknuté, mi tady hodil nějaký error, ty vole, tady. Nevím proč, jako, čekej. Dobrý, tak na partyně to slyšet je, jak to je v pohodě. Tak tady asi taky ne. Dobrý. Ne, že bych ti nevěřil, ale znáš to. Víš, jak to chodí. Dobrý, jo. Vylečím se, co dělalo. Jo, to letím. Už další. Paráda. Paráda, paráda, vole. Find Lynn. Nothing matters but ty vole, dvě baterky, jo, ty vole. Dva, kurva. Čím se skrčil, jo, letím, dobrý, dobrý, dobrý. Piči, ty vole. Odkud, kurva? Mě vede úplně do píči, jo. Kurva. Zvedej se, ty vole, zvedej se do prdele. Čau, jo, výborná hra, jo. Kurva. Ty jsi to hrál? Nikdy tady tu? Asi jo, ne? Počkej, počkej. Jo, aha. To neproleze jako najednou, ty vole. Je, zase mu začíná mrdat, ty vole. Nebo ne? Dobrý, dobrý. Jo, jak mám? To už se mu ty představy jako slejvají i sem, jo, ty vole, to je paráda. Great, great. Nevím, jestli sleduješ Tom Fire, nevím, Facebook nebo cokoliv těch Facebook nebo cokoliv těch Red Barrels, tak to vypadá, že za chvíli ohlásej trojku toho, tyjo. To mohlo být dobrý. Kurva. A? Fuck. Už jsme blízko asi. Nahraje si to? Jo, jo. Toho zaujalo. Okej. Na rozdíl od jedničky tady všude nevisí čuráci, ty vole. Vidíš, že to bylo naopak, tam všude péra, ty vole. They lived down here. No. Not lived. I had to find Lynn. I hoped I hadn't already. Zas? Už se ti to nikdy stalo, jo? Nic? Pičo, tam nic nebudu, to je pičovi na to ne, ty vole. No když ty vole. Asi bych jako měl co, ale ty vole.
Ne, tady můžu. Tady nemůžu ani do prdele, ok. Nějaký fajný lutík, jak to vypadá. Se hodí, to se hodí. Ty vole, do píči jsem se holek, ty vole. Kurva. A něco? Dobrý úmysly, maximálně. Tak čekám, kdy tady s těma parkantama zbude nějaká naháněčka, ty vole. A nic, nic, nic. Jo, aha. Takže tudy se bude dát jít. Tady nic. Dobrý. Cesta je jasná. Asi bych jako měl utíkat, co? Do píči. To není dobrý, kurva, tady to. Píčo, to vrčí, ty vole, to je? Ne, nevrčí, dobrý. Nevím, no, ty vole. Jsem se měl radši dát toho UFCčko, kámo, ty vole, tady to není dobrý. To říkám do chatu, vole. Vidět hovno, ty vole. A mám plno, okej. Okay. Čekaj, tady jako není nic jiného, jo, to je pičovina. Jasně. Vypadal neškodně, jsem se vám poseral, ty vole. A si musím, vole, přebít svoji zbraň tady, ty vole. Se mi líbí tady to. To píči, ty vole! To si děláš kozine, ty vole, co to... Ne, ne, ty vole. Vypadalo taky neškodně, ne, ty vole. Ty vole. Jako nějak mi není jasný, co jsem měl s ním dělat, ty vole. Já prostě do těch dveří nepůjdu. On měl by to být OK, ne, si myslím. Můžu zamknout? Nemůžu. Takže pokračuju, nic se neděje. Do píči. Utíkej, ty vole. Nevím, co se tam děje, ty vole, ale... Do píči. Aha. A, hraj si to, kámo. Teď je ten správný čas, ty vole, začít natáčet. Kurva, kam já až s ním? Jo! Jsou pomalý jenom. Tak, a já... A já, jestli se nepletu, tak jsem právě v prdeli, jo. Ty pičo. Nevím, odkud ty svině vylejzají, ty vole, jsou všude. Hej, pánové, ale jako... Co trochu fair play, co? Ty půjdeš tudy, já půjdu na druhou stranu, co ty na to? Utíkej, utíkej, vole. Jestli tam bude ještě jeden, tak jsem v prdeli, ty vole, jakože bude určitě. A nevím, jestli jenom jeden, ty vole. Jasně, natáčí, kámo, teď. Teď je ta pravá chvíle, zdá si... No tak to se mnou docela vymrdali, ty vole. Do píči. Vole, docela akční oproti, vole, jedničce, kurva. Přehoď to. Tak.
A něco jsme udělali, ale něco jo. Počkej, není tam něco, ty jo. Otevřu a zůstanu, vole, CRS, ne? Ale to vypadá docela friendly. Friendly safe place tady to, ty vole. Ale Borecku hra, až tomu moc nevěří, ty vole. Tak okej, okej. Kam tam musím to tamhle, ty vole? Jo, asi jo. No tak. Já, ty vole. Tak. Jasný, jasný, jasný. Zatáhni to, ty vole. Tak. Okay. If you've done something, I want you to... Jo, ty myslíš, vole, Krise Volkera, Big Maca, jo, jo, ten byl... Ten mě tam jako úplně vadil už potom, ty, ten byl jako hrozně dotěrnej, ty, jo. Když jsem opět potkal při hraní Whistlebloweru, tak jako... Neměl jsem radost. Hej, to je ta piča, ty, vole, z těch jeho vidin, ty, vole. Tomu začíná solidně jebat. Ha, nějaký čtivo. Konečně, vole, už mi to chybělo. Jo. Dobrý. Čekaj, že tudy jako prostě... Jo? Počkej, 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 jo tady, jo. Paráda, paráda. Určitě kill, ne? Smysl. Proč mám takový tušení, ty, že ještě bude scénka, kdy budu utíkat vole před tady těma... ...popadama, ty vole. Ne, co děláš, vole? Postav se, kurva, tak. Postav se k tomu čelem a jdeme, ty. Má vlastně mám baterku, kolik toho mám, ty baterek, ty vole. Dvě. Okej. Okay. Tohle. Píči, musím se nabít, ty vole. To zbyl nějaký poznatek, ty vole. No tak. Loving and hating God is the same thing. Like making and killing children is the same thing. She told me to meet her in the music room. Tak tomu mrdá, ty vole. Do piči, ty vole. To kurva vůbec nezní, ty vole. Dobře. Do piči. Teď si napíchnu Arštoch tady na to, ty vole. Počkej, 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 ty vole. A. Tamhle, okej, okay, jo. To se killnu, tyjo, co teda píčovinu. To ne, tomu. Tomu nevěřím, to je hovadina, tyjo.
Odsaď skočit. Ne, to neskočím, ty vole. Nebo, aha, tak jo. Či vole, se vždycky leknu. We are creatures of appetite. I want to feel your hunger. I want to see your true face. Your seed will burn this world. Where's Lynn? A co jako kurva? Welcome her, infant lord. Naked, hiding nothing. I lay down this mouse. You crazy motherfucker! I show my true face. Show me your true face. Nádherná korunka. A borec to dostal lepnou palbou. Tak jo, tak já bych měl asi začít utíkat, že jo, hádám. Vole, kámo, hele, bomby, ty vole. Píči. Zamknul v dobrém místě. Co mám teď jako dělat, ty vole? A nejsi mě zase mě tady jak bude nahánět, nebo ty vole, co se tady jako děje, ty vole? A ty šutry tady nespadly určitě jen tak pro prdel, že jo, hádám, vole. Vole. Potřeboval bych nějakou bouchačku, ty vole. Slyším, ty vole. Proč mi to říkali, že můžu, ty vole, se pod vodou to, ty vole, jakoby nahánička takhle takováhle, jo, to snad ne, ty vole. Když se mrdu tady od toho. Jo, to vypnu a jasně. Do píči, to si děláš kozy, ne? Já vůbec někde se plazím, ty vole. A má to asi víc, ty vole. Jako tady nemám dech? Tady prostě můžu být celou pod vodou, ty vole. Okej. Kámo, narovnáš se? A teď dostanu záda jak kráva, ne? Ne. Píči, jde. Píči, ty vole. Nemám rád, dělej. Kurva. Já jsem ztratil kabely, ty vole. Já jsem se vylez, ty vole, si děláš prdel, ne? Tohle pizdou to bude dobrý tady, ty vole. Ještě někde něco, ty vole, asi jo, co? Do píči! Utíkej, kámo!
Vole. To prdele. Nic, no. Kurva jedna. Jsem to docela dezorientovaný, ale ty vůbec nevím kudy kam. To už jsem slyšel, okej. Čili budem tady to? Jo. Co ještě vezmu tudy? Ta šlape furt jde vedle mě, ty kurva. Vole, vole, vole. Kolik tady mám udělat, ty vůbec? A jo, to vím, ty vole. Jasný. Najít Lynn, jasně, na to mám zlej, záleží. Nemůžeme si prostě najít jinou buchtu, ne? Musíme tady tu. Debil. Jseš tady, ne? Na kabeláž. Tady. To je všecko asi, ne? Nebo ještě tam něco musím udělat. Teď tu mrtku určitě potkám, ty vole. To mi tady dá rekt. Ne, tam je. No, ten dejcha jako kdyby nebyl pod vodou vůbec, ty vole, schovaný. Mě svině vylosuje, ty vole, a já budu v hajzlu. Hej, postav se. Kámo, vůbec nevím, ty vole, kudy. Tady? Ne. Nebo jo? Asi jo? Jo. Předtím probíjelo, jasně. Tak to je dobrý, já jsem ještě tak vypatlaný, ty vole. To je jiný skokan, ty vole. Myslím, že jsme o té pizdy v prdeli. To teďka nevím, jestli to jako je chlap nebo ženská, ty vole. No, vypadá to jak takovej, vole. Vole, co bych potřeboval, ty vole? Kromě nějakých silný palný zbraní bych potřeboval baterky asi taky. No. To je bomby, to je bomby. What did you do to her? Do piči, to mi zajelo špatně, ty, to určitě mělo tady prorazit, ty. Do piči, ne! Dobrý. No, dělej. A poslední chvíli. Je klasika. U mě je prostá klasika tady to. Jo, tady je kámo simulátor kokosů na sněhu. Někteří lidi nevěří, hele, už jde. Nepouštěj to, ty vole! To si děláš prdel, ne? Kam s tím až mám jít, ty vole? Jo, v jedničce tady v té fázi už jsme měli asi o dva nebo o tři prsty míň, vole. Tadyhle borce i jenom ukřižovali, jak to ještě jde.
No, dobrý, dobrý, dobrý. Odsáď, rozhůl to, bomby, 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 tak. To musí už. Jo. Co to bylo, kurva? Vole, furt jeho halušky, to mě docela tyhle schýzuje, než ne? Já to když si nedostanu, jasně. Jaký baterky, ne? Počkej, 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 co jako? No, tak tady... Tak jdu skákat jako nehodlám to, ne? To kámo, ne, jako. Tady nikam nevylezu, ty vole. Přelíš to taky nemůžu. Nevím, ale podle mě, když skočím, tak se zabiju, vole. Přesně budu skákat dolů, ne, ty vole, ty píčovina. No když, vy tam je žebřík, ty vole. A já jsem slepej, ty vole. Jako, ne, že bych z toho byl něco nadšenější, jo, ale... To tam jako fakt mám líst, jo. Když tam pod jednou mít dole chropti, kdyby se dával, ty vole. Welcome, welcome back, sir. On nic se nepřišel, no, jenom tady furt dostal na piču od někoho, furt mi někdo přebrušuje prdel, prostě je klasika. Takový outlast, no. Já jsem furt v 800 metrech, ty vole, jo. Ta stopách, tě. Ale odkud to kurva jde? Ne. Či tady nikam nemůžu? Jo, jasně, dobrý. Či... Hej, do piči, ty vole. Nic. Takhle. God doesn't love you. No. Not like I do. Pičo. Jako jo, je to akčnější než jednička, no. Kámo, ale jelej, ty vole. No, hej, tam nějaký pohyb, no, ty vole. Kámo, utíkej, utíkej, utíkej. Proč je tak pomalý? Dělej něco, ty vole. Jo, nazdar, čau. Teď jsem nevěděl, kam s tebou vůbec. Ty vole, utíkej, ty vole. Hej, proč neutíká, ty vole? No... Tady hovno. Nejsem překvapený, ty vole, ale... Tak jedině tamhle, no. Ne, ty vole, ne, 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 ne. Píči. Rychle, rychle, kámo, rychle, rychle. Čekaj, kudy? Fajn, nevylezu, co? No, jasně, vole. To je tady taky nic, ty vole? To je jenom vohe... Do prdele, do prdele. Ty vole, borec už nemůže, jo, ty vole, to je paráda. Já se kámo, dejchej, ty vole, jo. Hele, ta dvojka je určitě, ty vole, řekl bych, že těžší a akčnější než ta jednička, ty jo. Prdela, se si to. Neplavej, kámo. Kurva, kam já musím, ty vole, tam nevylezu. Co ty do piči zará? Oni jsou za mnou, co asi, ty vole? Nevím, jestli to bylo slyšet na streamu, ale... Zvuky, jak kdyby tady spolu někdo oháněl, ty vole. Hej, kudy mám kurva jít? Hej, do prdele, tak co to je? Ty vole, aha!
Aha. Abych prošel, pánové, jenom brouzdaliště, tak jdeme. No, tak tudy ne. A tam tudy asi musím, než tam stojí ten borec. Já vím. Kdybych aspoň věděl, ty vole, kam jako mám brát kramle, ty vole. Tady jo. Do píče, to by mě nenapadlo. Chámo, to je hovadina, vole. To ne, vole. To ne, to je píčovina nějaká, vole. Kurva, ty vole, tady něco přehlížím, to. Ty hovada jsou za mnou, ty vole, to vím. To nikam můžu? Já jsem kokot, ty vole. Ach jo. Oh. Aha. Tak co mě stáhne dolů? To se ulomí nebo něco, ne? No, mě nahoře někdo kopne do huby, jo. Teď kdyby se tady objevil ten tlustoprd z jedničky, tak to má přestanu hrát, vole. To už by byla konečná. Mám baterek, ty vole. Find Lynn. Nothing matters but Lynn. Žádnou? Nebo jednu, ty vole, nevím. Vypadá to, že žádnou. Tak jestli mi tady, ty vole, v 800 stopách pod zemí dojde baterka, tak... Co to, kámo, tady někdo dupe, ty vole? Ty vole, nechci žádný naháněčně na těch žebřících, ty vole, to bych asi nedal. Tak buď můžu tam. A nebo můžu tam, no, dobrý. Okej. Ty vole, to je dlouhý jako kráva. Ty vole, si děláš prdela. No, klikni si, ne? On se neklikne? Ani to nepřeleze? Jo. Dobrý. Nic, kámo, tudy, ne? Okej. Kurva, bych si měl zase zahrát Dying Light, už jsem vyšel ze cviku asi. Co ještě tam, aha, dobrý. Ty vole. To jestli netrefím, tak ty vole asi. Jsem na to specialista, ty vole, dobrý. Vůbec nevím, jestli jdu správně, nebo ne. Co to bylo? Nic. Já mám nic. A čtivo, jasný, konečně. Ráda. Zase nějaký kázání odceknuta. Ještě se můžu. No, tady odceknu hovnu. Dobrý. Já už si z toho podzemí ven, ty vole, to nemám rád. No, je to. Vole, sebrala, kurva. A co mám teď jako do prdele dělat? Krávo zadých je. No! Man!
Dobrý. I'm beating you. Get off. A si to musím na cigáru, ty vole. Get off me. Stop. You have to tell me. Get off of me. Not unless you answer. No. Fine. Then you have to give up. If you say I win, I'll let you up. Okay. You have to say it. You win, okay? You're such a pushover, Blake. Romantická procházka, OK, většině. Kvalitka. Kvalitka, kvalitka. To je takový soundtrack jak z Noční mory v Elm Street, ty vole. I don't know why you have to be so precious about it. Did Lynn ask you to ask me? I asked first. So? I don't know. Nerd. Shut up. You are. She said to ask, didn't she? Maybe. I don't know. I just wanted to know. You're a nerd too. I know. Česka, zborovna, ne? You think your parents are home yet? No. Katolická škola. Třetí díl určitě byl jaký z katolické školy, ale z klučičí. To si umím představit, ty jo. Tyva, kam jdeme? A? Sorry, we... What are the two of you doing in here? I'm sorry, Father Loudermilk. We stayed after school for journal? You were just leaving. Let's step back into class, please. Blake? You're not in trouble yet, Blake. You don't want to get in trouble, do you? Just stay with me. I want you two to tell me what you were doing in here. Were you misbehaving? Do I need to call your parents? Jessica, do I need to call your father again? No, please. I only want us to be friends. Nobody's in trouble yet. Does one of you think you can make this right? Jessica? Jessica, look at me. Will you pray with me? Will you help me make this right? Why don't you go along home, Blake? Don't go. Did I interrupt something between you two? It wasn't like that. Then what did you want? You won't say? No. Shame is a gift from God. To let you know right from wrong. And what you want is very wrong. Go home and pray. Stay. I want you to stay. Blake, please. This is awkward enough. Nothing's the matter, but I need you to leave us. Don't. Don't. Everything's okay. You can leave, young man. Walk away. Tak co jí udělal, ty vole? No, asi tuším. Ko? Zpátky, vole. Help me.
Saul. Ty píču, jsem přiběrný vesničaní, jo? Tak to asi, abych kurva... Huhuhu. Ty vole, to rozbombil, kurva. Kurva, kudy. Přesně, kámo, žádný sraní s tím, utíkej, vole. Kudy, kurva. To neprolezu, ne, nahoru. Ani piču. Vydejchej se, silný kuřák, ale potřebuji načerpat síly. Píči. Už asi můžeme ušít, jo. Fuck! Lynn! You're pregnant. How are you pregnant? Please. I don't want to die here. I don't want our baby to die here. I won't. I won't let them kill you. We have to get out of here. Před chvílí ještě byly ty 800 v pozemí a teď jako frajer vyběhnul ty patra a je nahoře. Okej. Mě zajímá, co jako vidíte, jo. Je taková doba... Či ty vole. What the fuck? We have to find shelter. No jasně. Ale nejdřív se podívám, co mi říkají. I got Jessica. It's cold, but the snow had just started. We'll find a grown-up, we'll tell them what happened. Okej, jasný, okej. Jdeme buch to. Kudy tudy, ty vole. A. Co záma? Záma je klid. Piče. Nemůžeme utíkat, aha, tak pojď. Co to bylo tady? To nejpá jako ukryt zrovna. Oh. Down here. We have to get inside before the baby comes. It's too dangerous. You can't. We can't stay out here. Help me down, please, Blake. Okay. Jesus. Be careful. Hodně ujet. Fuck. Lynn. You okay? I'm coming down. It hurts. I'm sorry. To je hodně ujetý tady to, ty vole. Neboj se, holka. Mám připravenou kameru, všecko natočíme. Okej, přesně tak. Tady ta píča, ne, ty vole. Pičo. Sirény jak v posraném Silent Hillu, paráda. Jesus Christ, Blake! What the fuck? I think something's wrong. Ah, it hurts too much. Něco je špatně, no tak to si jistila brzo, holka, ty vole. To až teď zaregistrovala, že se tady něco nekalýho, ty vole. Kurva. To prdele, ne. Ty piču. To je jiná smrtka, ty vole, Gerta. Oh,
A, to je dobrý. No tak to si musím ale určitě natočit, jo. Fuck you! And fuck your god! Stylová hláška. Jako nic, jo? OK, fuck nic. Jsem čekal, že to nějak okomentuje, ty vole. OK, no. Tam asi ne. A? Jo. Díky, já bych si to určitě nevšim. Vidím piču celosti, no jo. Co se tam děje, ty vole? Nic. Tak jako... Okej. Ne, že by mi ta kamera nějak pomáhala, ale... Ale tak... Do prdele, nepropustný stromy, jasně. Jedna suchá větvička, prostě dva lidi tím neprojdou. Ale teď ne, holka, teď ne. Jo, do kaple, jo. Výborně. Píčo. Cože? Si musím nahrát tady to. Ukaž ten křížek, vyletí nahoru, no. Aha, už ne. Tak jo. Podívej se na to. Komentuj to. Said Jess was like her little sister. I don't know what I'm supposed to do. None of this is my fault. It's cold. Keep moving. Jesus! Fuck! Storm's getting worse. Tak, konec to. Dobrý. Oni prostě mají vyhlídnu svoji kapličku a nic jiného neberu potaz. OK, rozumím. A tady to je utulný, určitě tady nikdo nebude, vole. Určitě nám tady nikdo nedá, ty vole. Nějaký fajný erekt, co? Nikdo nikde? Tomu nevěřím, vole. Já jsme nás tady, aha. Shit. You need to lie down. I can't do this. You can do this. Oh god. Something's wrong. Just keep breathing. It feels like something's wrong. It hurts too much. I know, baby, I know. You can do this, okay? Jo, nádherná, ty jo. Tady jako bude porod, to si děláš prdel, ne? Já chci kameru, vole. Piči. Aha. Okej. Jesus God. Lynn! Jak tady nic není? Lynn! A jo, je to dojený, kámo, dělí už ale něco, ty vole. Máš fakaná, vole, jak ber pale. Pičo, to vypadá jak malý Hitler, ty vole. Proč jsem vás také, vole? Said you haven't even kissed her yet.
What? Like in Beauty and the Beast? Oh, you mean drama. The play. We're saving for the, like, actual night. Uh-huh. We are. Okay. We, like, cheek kiss. So, like, is she your girlfriend? Tell me, or else. Or else what? I got you again. A, otec Knut. Papa osobně. I'm powerless again. The child's too strong already. You've murdered paradise. God has gone silent. Doufám, že mě nebude nahánět, tyvo. Ten má strukturu, jako měl ten při jedničce, tyvo. Who will he have if he destroys us all? Who will he have left to punish? I killed my children. All of them. Every last one. There's no more perfect faith than that. And still, God is silent. To má hloubku, ty vole. To má hloubku a myšlenku. If you love anything at all, crush its skull under your heel. I know God doesn't hear dead men, but I expect he answers them. Doufám, že mě nekilne, ty vole. Tak to je stylový. Jo, prdele. Si podříznu tu svoji pátou bradu, ty vole. Ani moc krve z toho nebylo, jako ve finále. Čiže já mám kameru, já mám to dítě. Já aha. Jo, já mám kameru. Takže. Linta je mrtvá, něco uvidíme. To je jako fakt, jo, takhle, tyvo. A, to se natočíme. Priest dies. You didn't have to do anything. You were a child. Nobody could expect anything of you. None of this is my fault. Okay. To bychom měli teda. Nahrou si dítě. Ne. To nezaujalo. Malej Hitler ho nezaujal. Okay, jdeme. Něco. To má ještě jako její romantický konec, ty vole. Taková vycházka při svitu slunce při východu. To natočí? Ne. Jo, tomu říkám happy end. To je krása. Starou, kterou tady celou dobu hledám, tak ta prostě chcípla při porodu. A já tady mám dítě, který ani není moje, vole. Všichni jsou tady mrtví. OK, tak si ještě hraju tebe, frajere. Co se děje, ty vole? A jo. A jak boom? Žádný boom. No tak, co mě tam zaujalo, dělej, ty vole, mrtvolou studny, ty vole. She's gonna be okay. You have her. She'll get to grow up. She'll do everything she was born to do. No dobrý. Dobrý. Ty vole.
Tady to je inspirovaný kámo tím filmem, ne tyho, tím jedním, tyho, jak se tam ty sektáři zabili, ty vole. Sacramento, nebo tak nějak se jmenovalo, myslím, ty vole. Ale ty skuteční události, to vypadá úplně stejně, jak potom, ty vole. Už ten jejich vrchní velitel, ten tam všem dali jedy, vole. A pochcípali tam. Tady ty záblesky vždycky v dálce, ty vole, tam je celou hru, ale jo. A kde seš, ty svině? I'm over here. Tady. Ne, asi. Vylez, ty... Watchful Savior, wash away all I've been wrong today. Help me every day to be gentle, gentle, more like thee. Znovu zrozený. Jako všecko, jo. To jsem nějak nepobral, jako... Čekal jsem nějaký trochu rozuzlení. Jo, ty jo. No, dobrý. To je. Tak jednička dohraná, DLCčko taky dohraný, dvojka taky dohraná, teď nemám co hrát, kurva. Už jenom DLCčko zbývá asi. Kolik je, ty vole? No, půl devátý akorát. Co? Nemknu se vůbec něco, ty vole. Story mod. No tady dřív taky nebylo, ty jo. Musím Magoři, co to hraje, má ten Insane, tyjo. O nic, mizím. Díky za pozornost, mějte se, čau.